Tak čau, a tě zdravím u novýho videa, dneska to bude něco z chytrý domácnosti na Apple HomeKit od Apple. Takže jdeme si to rozbalit, chtěl jsem nějaký zabezpečení bytu, tak tady něco málo už máme a bude se to celkově ještě celý rozvíjet a předělávat, aby to bylo jak to má být. Tak se na to jdeme vrhnout, jdeme si rozbalit balíček. Tak. Jenomže mám malý nůžky docela, tak to nevadí, tak rozbalíme to s nima taky, tak. Tak. Tady máme VocoLink, kontaktní senzor na Apple HomeKit, takže si naskenujeme pak tady QR kód a propojíme si to pěkně a zapojíme to, je to senzor na dveře okna na Apple HomeKit, takže na iPhony aspoň od 11. aspoň iOS 11 a víc. Tady máme teda tohle to. A tady pak máme chytrou smart kameru, která nám bude hlídat náš byt a tak si to všechno rozbalíme a koukneme na to. Začneme u toho senzoru, teda tohle si dáme teda ke stranou a začneme tímhle s tím senzorem. Rozbalíme si ho. Tak. Máme tady baterku. Tady máme nějaký, co máme stáhnout za aplikaci, knížečka na App Store, protože to je věc, která je jenom na Apple, takže to jinak nejde. Tady máme teda knížečku. Jak to zapojit všecko a tady máme nějaký nalepovací hajzlíky, to je třeba, kdyby se to lepili někam na zeď nebo něco takového. Tady máme teda tohle to. A my si rozbalíme, kdybych viděl, jak se to rozbalíme teda aspoň no. Tady máme ještě nějaký lepítko. Jak se to rozbaluje, mě docela zajímalo lidičky. Docela by mě to zajímalo, jak se to rozbaluje. Asi jsem začal z blbý strany. Si to otočíme, přineseš kameraman, mi přinese nožík, ostrej a rozbalíme si to. Očividně jsem začal z druhé strany, je to divný, ale jinak to je senzor pro okna a dveře, inteligentní na Apple HomeKit, takže tak. Ale já fakt, by mě docela zajímalo, jak to mám vyndat. Tak co je? Tak jak se tohle to rozebírá? To mi někdo teda, no tak, takhle jednoduchý. Já z toho dělám zdluhovou věc, to nevadí. Jinak tady máme samotný tady magnet, který nám bude určovat, jestli jsou zavřen nebo otevřen dveře. Tady máme samotný ten senzor,
který dáme na okno, na dveře a jde nám to šlapat. To je jedna věc. Dáme si stranou tohle všecko. Tak. A začneme tou chytrou smart kamerou taky na Apple HomeKit od Apple. Taky to nejde na Androidy, takže je to jenom na Apple. Ale jinak na Alze máte spousta nabídek a různých variant na Androidy. Takže se nebojte, je to i pro Androidy. A zase tady knížečka. No. Tady máme QR kód na zapojení do chytrý domácnosti a tady pak máme kabílek C-čkovej, máme USBčko a kabel je C-čkovej sám o sobě. Pak tady máme dvě hmuždinky a dva šrouby na přivrtání do zdi. To se asi dneska dělat nebude, tady máme držáček na přišroubování do zdi a adaptér do zásuvky, což je asi úplná klasika. Tady není asi co řešit. Klasický je prostě adaptér. Protože ta kamera musí neustále musí běžet na proud a když proud vypadne, tak má tu baterku. Mám ještě baterku, kterou poběží sama o sobě, takže adaptér. Tady máme na zeď, kde to budeme vrtat díry třeba například a tady máme samotnou kameru. Tady máme samotnou kamírku už. Pěkně. Takhle. Ta kamera je otáčecí, zorný úhel má snad 117 stupňů. Má to noční vidění, přísvit je do 6 metrů, takže to vidí v noci do 6 metrů, což tady na ten byt úplně bohatě stačí. A pokud se vám tato video jako nějakým způsobem líbilo, tak můžeme pak natočit ještě další jakoby jiný videa s dalšíma věcma, které si budu kupovat, budu si kupovat řídící jednotku kvůli automatizaci. A bude se to celý tady zapojovat a dělat trošku chytřejší, než to doteďka bylo. Tak jo, doufám, že se vám tohle video líbilo. Můžete zanechat like, odběr, koment a to by mělo být zhruba všecko, takže já se s vámi loučím a zatím čau!